zase příště. Tak čo jste dnes preberali, děvčata? Ale nic závratného. My nemáme takový vytříbený čtenářský vkus, jako má tady Klára. Nebo že by na její kroužek chodili lidi kvůli něčemu jinému. Tak si to tady hezky užijte. Naschledanou. Naschle. Tak naschle. Ahoj. Dobrou noc vám všetkým. Klára, naozaj vám nemusím s něčím pomoct? Netreba vysypať koše? Jste moc hodná, Zdeno, ale vážně už to tady zvládám. Nemusíte tu se mnou vysedávat. Robila jsem tu 30 rokov. A vždy se našlo něco, co mě dokázalo překvapit. Je tam někdo? Co tu děláte? Já začetla jsem se do knihy, nějak jsem se zapomněla. Vážně se moc omlouvám. Naschledanou. Naschledanou. To jsem tady ještě neviděla. Kdo to byl? Představte si, ani já nevím. Zřejmě turistka. Dobrý den. To jsem rád. Dámy, že jsem vás tady ještě zastihl. Paní Chvátalová a Zdeničko, dovolte, abych vám jménem celého města Protějov poděkoval za vaši skvělou práci pro naši knihovnu. Prosím. Děkujem. Váš odchod nás bude všechny velmi mrzet. Já vám velmi pěkně děkujem, pán starosta. A neodchádza sa mi ľahko, ale zdá sa, že v Kláre budem mať schopnú nástupkyňu. Děkuji vám, Zdeno. Mimochodem, dámy, kurátor chystané výstavy o Protějově chce znát přesné rozměry pamětní medaile Františka Josefa. Bude to jeden z největších taháků, uvidíte. Ale kde je? Omáčka totiž perfektně přilne ke tvaru vrtulí. Vrtule a omáčka k sobě pasují jako... Tomáši, ale to je výborné. Kde jsi na to přišel? V jedné knize receptu, co jsem vypůjčil z knihovny. Aha. Od Kláry? Jo, no. A co? Jaký to tam jde? Co jako? Prý tam teď chodí do Slavadavy. Myslela jsem, že jste v kontaktu. No, tak já se jen ptám, aby mi zase něco neuniklo, víš? S Klárou v žádném kontaktu nejsem. Ale jestli se mi ozve, budeš první, která se to doví. Platí? Platí. Topinka. A rozumím. Klára. Musím za ní do knihovny. Tak povídejte. Kdo z vás ji viděl naposledy? Na mě se nedívejte, já tady nepracuju.
Máte na to 2 dny, Topinko. Víte, jaká by to byla ostuda, kdyby se nenašla? Ta medaile je hlavní tahák celé té akce. Spolehněte se. Vyšetřování je v těch nejlepších rukou. Být vámi. Začnu touhle. Mám své metody, pane starosto. Tak jo. Byli jste tu s Klárou obě dvě a vůbec ničeho jste si nevšimli. Ne. Ale možno... Ta paní v tom klobouku. Jaká paní v klobouku? Nikdy v životě jsem ji neviděla. A ostala tu aj po zatváracej dobe. Šla jsem za ní a chovala se divně. Jak divně? Robila hluk. A tak se slušný návštěvník knižnice nespráva. Já myslím, že se prostě jenom zapomněla při čtení. To se stává. Nevzpomínáte si, jestli jste tu medaili viděli předtím, než tady ta žena byla? No dobře, moc jste mi nepomohli. Navrhuji odložit zbytek výslechu na zítřek a jít se vyspat. Ale mně už jel poslední vlak. A kam byste chtěla jet? No do Ostravy, k dcere preca. Svoj dom jsem predala, s prácou jsem skončila a teraz jsem babička na plný úvezok. To je sice hezké, ale vy nemůžete nikam odjet. A prečo nie? Jste korunní svědek. Do skončení vyšetřování nesmíte opustit Protějov. Dobré, ale kde já teraz zožením ubytovaně? Ale to vůbec není žádný problém, Zdení. Mám volný pokojček přesně pro vás. Je to od vás velmi milé, Maruška. Hlavně dej pozor, ať nikam neodjíždí. Je to důležitá svědkyně. To víš, že jo, prosím tě. Hlavně už jí dej dneska pokoj, co pak nevidíš, jak se jí to všechno dotklo. No, to se vám povedlo. Opravdu perfektní start. Co tím myslíte? Co jste si jako vlastně myslela? Že tady přijedete, budete s úsměvem na rtech půjčovat lidem knihy a oni všichni zapomenou, že jste byla ve vězení? No tak jo, tak jsem byla ve vězení. A nebylo to vůbec jednoduché. To rád slyším. Vězení nemá být jednoduché. Přijela jsem do Protějova, abych byla užitečná. Jsem tu jen měsíc a návštěvnost knihovny se zvedla dvojnásobně. Jo, návštěvnost knihovny se zvedla dvakrát a taky má dvakrát méně medailí. Nebo jednou. Prostě medaile zmizela bůh ví kde a koho myslíte, že budou podezírat? Vás. Ale já tu medaili neukradla, Tomáši. Kdo všechno má přístup ke klíčům od vitríny? Teoreticky jenom já. Jak teoreticky? No, tak kľúče jsou len jedny, ale dostat se k ním mohlo viac ľudí. Je tam aj kľúč od skladu a od upratovacej miestnosti. Chcela som, aby boli dostupné. Proč proboha? Pretože keď je tu čitateľský krúžok, tak občas si ľudia chodia vziať stoličky do skladu a potom ich tam vracajú naspäť. Čtenársky krúžek? Tady v Protihově? Jsou teď dokonce 2. Jeden vede už několik let lékárnice Kunešová, druhý teď nově já. Budu potřebovat seznam všech těch knihomolů. Proč? Všichni jsou podezřelí samozřejmě. No? Jste tady měsíc a už vám posílají dopisy. Asi milostné, že? Kéžby. Tady to je. Co na těch kroužcích vyvádíte, že tam chodí tolik lidí?
Nevím, jak paní Kunešová, ale já vždycky zadám knihu, kterou si lidé během týdne přečtou. Pak se o ní bavíme. To není možné. 10 lidí se baví o jedné knize. 2 hodiny. Myslel jsem, že takové emoce už nikdy nepocítím a že ta vášeň ve mně vyhasla, ale tobě se, Kláro, povedlo. Co tady děláte? Vy jste tady taky kvůli těm prokletým básníkům? Ne, já jsem tady kvůli té prokleté medaili. Já nepotřebuju, aby bylo v průběhu vyšetřování místočinu plné debatujících čtenářů či jiných rušivých subjektů. Dokud se ten případ nevyřeší, bude knihovna zavřena. Ale... Tak, šup, šup. Klíče. Od této chvíle budou mít přístup do knihovny pouze ti, co k tomu budou policejně vyzváni. Tak vás, paní Zdeno, poprosím, abyste ještě se mnou jela do penzionu, se píšeme tam spolu hlášení. Vy si zatím zaříďte, co máte na dnešek domluvené. Přijdu za váma později. Upozorňuju, že do skončení vyšetřování ani vy nesmíte opustit protěhu. Tady to máte. Mazejte si to pečlivě 2x denně a mělo by to zmizet. No, to mi teda pomůže. Děkuji. Naschledanou. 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 Počkejte, počkejte, co to tam děláte? Jenom jsem se dívala. No, to známe, dívání hmatem. Ale já... Jestli něco potřebujete, tak ti to řekněte, já vám to mile ráda vyndám, ale od té vitríny se mi držte kousek dál. Dámy, počkáte chvilinku. Co potřebujete? Potřebovala bych něco na třes rukou, jestli máte. Nahlas, prosím. Na třes rukou. Na třes rukou. Je to dáno asi trochu i psychicky. Jakože ruce si dělají, co chtějí, sem tam něco vezmou, ani o tom nevědí, tak jste to myslela? To bys nastačilo, ne? Tohle. To by mělo zabrat. 145 korun. No, ještě 2 koruny. Tady máte a tady máte poštu. Pojďte. Tak teď vy. To je ona. Kdo ona? Ta žena, co byla včera večer v knižnici. Zajímavé. Tak na to se taky podívám. Takže nejprve, řekněte mi nějaké bližší informace o té medaili. A co vám povím? S tou medailou jsem, tak povediac, prežila 30 rokov svojho života. Víte, vtedy, keď pán cisár u nás spal, tak se těch medailí vyrobilo... Mě nezajímají lekce z historie, paní Chvátalová. Já potřebuju fakta. Je pravda, že přístup ke klíčům měli všichni lidé ze čtenářských kroužků? To ano, ale za mojich čias to nevadilo. Vtedy na tie kroužky chodili naozajstní milovníci literatúry, nie ako teraz, keď sem chodí kdekto. Napríklad všetci tí chlapi, čo sa sem v poslednom čase nahrnuli. Jak to myslíte, chlapi? Je pravda, že zo pár ich prešlo ku Kláre od pani Kunešovej. Ale tých zvyšných chlapov do minulého mesiaca v knižnici nikto nikdy nevidel. Napríklad pán Ptáček. Vidíte ten napríklad? Vždy tvrdil, že na čítanie nemá čas a nič iné okrem tých jeho minci ho nezaujímalo. Ale keď sa zrazu zjavila Klára,
Hned je z něho vášnivý čitatel. Tak mince. On o tom velmi nehovorí, ale je vášnivým zberateľom historických mincí. Aj keď raz za čas do knižnice zablúdil, vždy si požičal niečo o numizmatike. Když člověk sbírá historické mince, tak může klidně sbírat i historické medaile, že? Aha. To akože tu medailu zobral Jarda? Děkuji vám. To bude zatím vše. Nevím, co dělám špatně. V knihách se fakt vyznám, pročetla jsem poslední 3 roky. Já jsem myslela, že jste byla... Ve vězení, právě. Vedla jsem tam knihovnu. Vidíte? Taky chodí ke mně do čtenářského kroužku. Začalo to všechno tak dobře, ale teď... Ženy je tam nechtějí pouštět. Jarda říkal, že si musí vymýšlet různé výmluvy. Chápete to? Vypadám snad jako nějaká koketa, která jim odloudí muže. No, víte... Ale já za to přece nemůžu, já taková vůbec nejsem. Ty anonymy jsem nějak rozchodila, ale ty tam medaile... Vidíte to? Kláro, prosím vás, jaké anonymy? Je jedno. Doma si číst nemůžu, ale mám to jako audioknihu. Nevadí to, že ne? Jasně, že ne. Kláro, jestli vám chodí nějaké anonymy, musíte to říct Tomášovi. Asi máte pravdu. Dobré, dobré. Starosta Brumžeš dodal, že zmizení medaile je citelná ztráta pro celý Protějov. Faktem je, že v naší knihovně se zatím nikdy nic v historii nestratilo. Teď máme nicméně novou knihovnici a její historii všichni dobře známe, že? Každopádně případem je pověřený protějovský strážmistr Topinka, tak mu k tomu pojďme zahrát nějakou písničku na povzbuzení. Tomáši, tak co, už jste na stopě? Dobrý den, paní Ptáčková. Nezlobte se, ale během vyšetřování nesmím veřejnosti sdělovat žádné informace. Však oni už v rádiu naznačovali. Kdo by zatím možná mohl stát, že? Je tady Jarda? A vzadu. Chtěla jsem, aby mi s tím pomohl, ale má prý něco rozdělané. No, že má něco rozdělané, znamená, že se hrabe v těch svých mincích. Aha, rozumím. Strážmistře, co tady blbnete? Já? Co vy tady blbnete? Co to tam schováváte? No. Já jsem myslel, že jste manželka. Víte, podle mě manželka tuší, že chodím do knihovny za Klárou i mimo kroužky. Tak za čtení vás rozhodně zavírat nebudu. Mě by spíš zajímaly ty vaše mince. Chcete si založit sbírku? Co blázníte, člověče? Na tohle já nemám čas. Já jsem policista. No tak proč se mě na ně ptáte? Napadlo mě, že se určitě vyznáte ve sběratelských kruzích. A mohl byste taky vědět, kde by šla střelit taková pamětní medaile. No, to záli... Snad vás nenapadlo, že... My si tam opravdu chodíme povídat o knihách. Co všichni blbnete? Přece bych nepředstíral, že tam chodím za Klárou, abych ukradl medailinu. To je absurdní. Každopádně jste měl k vitríně výborný přístup a mohl jste z ní něco vzít. Je to tak?
My tam s Klárou rozebíráme básně a už u toho si připadám jako zločinec. Myslíte, že bych ještě zvládl pomýšlet na krádež? Nevzal jsem jí ani já, nevzala jí ani Klára. Byla by sama proti sobě. Právě. Ale když ne ona, když ne vy, tak tedy kdo? No, když nad tím tak přemýšlím, v uplynulém týdnu jsem si v knihovně všiml takové zvláštní paní. Furt dokola studovala tlustou knihu o Protějově a na hlavě měla takový červený klobouk. Nějaké kondiční testy, co? Prosím tě, ta paní v červeném klobouku. Dneska si s ní mluvila. Je tu ještě. Dobře, že se ptáš. Ta paní je hodně tajuplná. To říkáš o každém ze svých hostů. Dobře. Tak když tě to zase tolik nezajímá. Ne, počkej. Vyptává se na všechno kolem Protějova. Kdo tu žije, jak se tady žije. Je hodně zvídavá a taky hodně užvaněná. Nevíš, kde je teď? Musí někde ve městě. Ta je věčně v tahu. Až jsem ti dostala strach, že se jí nelíbí pokoj. Přitom dostala jeden z těch lepší. Měj ji na očích. Až budeš něco vědět. Dej vědět. Proč ti to ještě neřekla? Jen ti říkám, že bys to měl prošetřit. Ale jak mám vyšetřovat něco, o čem mi nikdo nic neřekl? Co já vím? Asi budeš muset jít přímo za Kláru a zeptat se jí. Ahoj, Rozi. Jak ses měla? Dobře. Tomáši, mám teď večer mít ještě den čtenářský kroužek, tak jsem si říkala, že tu na ně počkám, když jste nám knihovnu zamknul. No a? Nikdo nepřišel. No jasně. Teď se sem bojí ti vaši čtenářové. Proč myslíte? Protože vás v místním rozhlase dneska nepřímo označili za pachatelku. Mohla byste jít se mnou ještě na chvilku dovnitř? Potřebuju se vás na něco důležitého zeptat. Lucie mi říkala o těch dopisech. Aha. Je to nepříjemné, ale vlastně o nic nejde. Nějaká žárlivá manželka. Kolik jste jich dostala? To vám přesně neřeknu. Nacházela jsem je tu dost často. Žádná obálka, spou to rovnou do schránky knihovny. Proč jste mi to neřekla? Nepřipadalo mi to důležité. Vrať se zpátky do Luchu, couro. Najdi si vlastního chlapa. Některé jsou docela vynalézavé. Jsou všechny? Ne, dneska přišel další. Počkejte. A medaily za krádež roku vyhrává Klára Volná. Medaily? Jo, takhle. Ubohé. Lucie mi říkala, jak se vám klepaly ruce. Měla jsem blbý den.
Myslím si, že ten, kdo píše ty anonymy, je z Protějova. A ten samý člověk mohl ukrást tu medaili. Nechci vědět, kdo to píše. Tak fajn. Myslel jsem, že vás spíš baví dělat knihovnici v Protějově, než v base. Počkejte! Asi bych zvládla přijít na to, kdo ty dopisy psal. A jak prosím vás? Každý čtenář to musí ručně vyplnit. Je to kartotéka všech lidí, co chodí do knihovny. Přiřadit písmo z dopisů k některé z kartiček by neměl být problém. Mám na to vážně cit. Jak dlouho vám to bude trvat? Do rána bych to mohla mít. Můžete si zatím třeba... číst. To určitě. A radši se tady někde natáhnu. Hello? Babička Boženy Němcové, pane komisaři. Zamyslete se znovu, stražmistře Štrosy. To dílo bylo mnohem těžší, hutnější. Mělo jasně cílený dopad. Nesnesitelná lehkost bytí. Existencialismus je, co vyvražený nástroj, zcela neefektivní. Jste na policejní akademii neprobírali. My jsme povinně rozebírali jen šifru mistra Leonarda, pane komisaře. Pohleďte sem. Ta rána je čistá a smrtící. Takovou fatální žrazanci mohlo mít v téhle knihovně pouze jedno jediné dílo. Pamatujte, Štrosy. Takový úder zasadíte pouze a jedině Jiráskem. Asi si chtěl někdo půjčit knížku. Temno. Spíš mi to někdo chtěl nechat další dopis, ale zaslechl, jak se blížíte ke dveřím a rozmyslel si to. Jak jen se mohl být tak zaslepený? Přijít tak na to, kdo to byl. Vždyť je to jasnější než slunce. Bojím se, že jsem na to přišla. Nechte si mout otisky a budeme mít brát. Vaše znalosti v oboru literatury jsou obdivuhodné. Dobré ráno. Dobré. Taky do obchodu. Paní Zdeny šla chvíli před vámi, tak vám mohla něco vzít. Ne, ne, jdu se jen projít, potřebuju trochu na vzduch. Ano, toho si tu užijete do sytosti. Srovnali jsme písmo z dopisu s písmem na členské kartě.
zcela se shodují. Navíc byly vzkazy psány na recyklovaném biopapíře, paní Ptáčková. Nemyslela jsem to vážně. Jen jsem si potřebovala ulevit. A psát ty dopisy, to byl ten nejjednodušší způsob, jak se s tím vyrovnat. Přejdeme k tomu hlavnímu. Kde je ta medaile? To já nevím. To já nemám. Já jenom psala ty dopisy. Co tím chcete říct? Že jste jenom psala ty dopisy, zatímco někdo jiný ukradl tu medaili? Paní Ptáčková! Řekněte mi všechno, co víte. Jinak to bude přitěžující okolnost. Na čtenářském kroužku s holkama jsme samozřejmě řešili to, že naši chlapi chodí na ten druhý kroužek tady ke Kláře. Padly různé nápady, jak tu situaci řešit. Třeba? Že by z knihovny něco zmizelo. Nebo by se něco rozbilo a Klára by měla trable. Tak přece. Ne, něco takového jsme nakonec neudělali. Opravdu. Měli jsme radost, když ta medaile zmizela, to ne, že? Co to děláte? Dívám se na všechny, které ještě budu muset proklepnout. A co bude se mnou? Já trestní oznámení podávat nebudu, ale už mi nepište. Fajn. Vyřešíme to tady přísným pohledem a novou poštovní schránkou. Počkejte, jakou novou schránkou? Tou, kterou jste ráno rozbila, když jsem na vás vyběhl. Ale já byla od rána tady. Policejní stanice tady? Místní? No jasně. Pane? Není vám něco? Prosím? No, že jste se tady tak zastavil. Jenom mě něco napadlo. Vy jste Protějovák? Neznáte náhodou Tomáše Topinku? Topinka. Kdo by to jako měl být? No, prý je to místní policista. Já nevím, já se o policisty nezajímám. A co, ta událost v místní knihovně?
Vy o tom víte něco bližšího? Ale četla jsem si o té medaili v jedné knize v knihovně. No a místním zpravodaji psali, že to právě vyšetřuje ten Topping. Ten. No škoda. Chtěla jsem ho poznat. Tak já už budu muset běžet. Naschledanou. Naschledanou. Ahoj, mami. Měla jsi pravdu. Nejspíš organizovaní překupníci s uměním. Vědí, že jdu po nich. Kdyby se ta osoba vrátila do penzionu, musíte ji tam zadržet, dokud se nevrátím. Promluv si s majorem Hrubým, ten už bude vědět. Pa! Ahoj, Lucie. To po mně. Ta ženská v červeném klobouku. Jasně, jsem si jistý. Byla v knihovně v penzionu a teď se potloukala kolem mého baráku. A musím teď do knihovny. Ověřit, jestli toho nevzali víc. Pa. Je všechno dobrý? Jo. Tak. Už jsme doma. To je slečno. Mami? Holčičko, mi co blbneš? Co ty blbneš, co tady děláš? Proč nás sleduješ? Mami? Babi! Proč jsi mi neřekla, že přijedeš? No, protože by si mě řekla, abych nejezdila. No, právě. Tak chtěla jsem vědět, jak žijete. Nechtěla jsem, aby to dopadlo jako minule. Jak to dopadlo minule? Nijak, Rozy. Vy jsi mě napsala, že máš známost s policistou. Trošku mě to uklidnilo. No, ale pak jsem si řekla, že si ho zajedu trošku proklepnout. Tomáš je legrační, vozí mě v autě s houkačkou. Pane Bože. No. Ale jinak je to tady docela dobré místo k životu, co jsem si tak zjišťovala. Co se děje? Volám Tomášovi, aby na tebe neposlal speciální komando. Na mě? Jo, na tebe. Nebere mi to. Musím za ním běžet. Rozárko, ty tady zůstaň s babičkou, jo? A ty, mami, hlavně nechoď zpátky do penzionu a nebav se s Marií Topinkovou. Jinak se to celé ještě víc zamotá. Marie Topinková? A jak vůbec víš, že bydlím v penzionu? Babička Marie je moc fajn, dělá v penzionu nejlepší poháry široko daleko. A mě do nich dává i jahody.
Tomáši! Tomáši, co tady děláš? A co to máš na sobě? Pracovní oblek, toho si nevšímej. Představ si, co jsem se tady dočetl. Tak té medaile na paměť přespání císaře Josefa bylo prý vyrobeno 20 kusů. Prosím tě, nevolal jsi kvůli té ženě v klobouku žádné posily, že ne? Proč? Nevolal? A to je dobře. Posily nebudou třeba. Instruoval jsem totiž mámu, ať se domluví s majorem Hrubým. Když se ta osoba objeví v penzionu, dostane co proto. Tomáši, ta osoba, to je moje máma. Jakože jí je podobná? Neřekla jsem jako máma, řekla jsem máma. Je to moje máma. Jako nějaká tvá známá, které říkáš máma? Ne, je to moje máma, jako moje máma. Porodila mě, vychovala mě a mám ji uloženou v mobilu jako máma. Ale to přece, to nedává smysl. Chtěla se podívat, jak tady žiju. Prostě klasická přepadovka. Pojď, prosím tě. Počkej. Máma. Ahoj, mami. Cože? Dobře. Ta medaile se našla. No tak to je dobře, ne? Našla se v penzionu, v pokoji u tvé mámy. Pojď. Stojíš. Jdeš. Počkej. Dobrý den. Tak jste to byl přeci jenom vy. Dobrý den. Tomáš Topinka. Strážmistr. Omlouvám se, ale tohle je moje profesionální krytí. Jsem ráda, že vás poznávám. Mami, prosím tě, to ty si vzala tu medaili. Jakou medaili? Jako to ukradeno? Jak bych ní, prosím tě, přišla? Vy jste se na mě asi domluvili. O co tady jde? Myslíte si, že byste se mnou mohla zajet do penzionu? Ale vy jste se mi sem nahlásila jako soukupová. Ale já jsem to nemyslela zle. Chápejte? Jen jsem nechtěla, aby se to tu moc rozkřiklo. No. Mami, to ověřování občanek, jak jsi s tím daleko? Ty víš, Tomášku, že na tyhle ty složité procedury já prostě nemám čas. Takže ty si tu medaili našla tady v pokoji u paní Mazalové. Ale ne, to si špatně pochopil. Říkala jsem, že se našla pravděpodobně u té podivné paní v klobouku, ale že... Tomášku, tu medaili jsem vlastně ani tak nenašla já. Tak kdo ji našel? A kde pro boha? Byla tady mezi pološtáři. Našel jsem ji dopoledne, když jsem se šel dívat na televizi. No na mě se nedívejte. Proč bych ji asi kradla? Tak já už vážně nevím. Tak nemusela jsem se tady zapisovat inkognito, to se teda omlouvám, ale šlo mě jen o její dobro. Pochopte mě. Tak rozhodně nejsem žádná pachatelka. A kdo tedy podle vás je? Preca já. Bol to zkrát starej bláznivej ženskej, ospravedlňujem sa. Nic sa jej nestalo, pozrite. A keď za mnou prišiel tuto pán Hrubý, či som si tu náhodou tú medailu nezabudla ja, tak... Bolo mi jasné, že nemá cenu dlhšie zapierať. Ale jak jste to věděl? Věděl. Ale bylo mi divné, že by někdo kradl lacinou hliníkovou medaili. No. No, tak mě napadlo, že jedině tady paní Zdena, která s ní strávila 30 let, by k tomu měla nějakou motivaci. No. A pak, když se ta medaile objevila tady u nás v penzionu, a paní Zdena taky, tak... Na hliníkovou. No jistě, no. To je laciný sériový výlisek, to jsem viděl hned na první pohled. Tak proč starosta pořád opakoval, že je tak vzácná?
Protože netuší, že dalších 19 navlas rovnakých má v sejfe. Bylo jich vyrobeno celkem 20. Přesně. To ví každý. A proč jste se mi nepřiznala hned na začátku vyšetřování? Protože jsem se bála. Starosta začal vyvádzať a vy jste byli na nás taky prísní. Vypočúvali jste nás, tak jsem dostala strach. Víte, já jsem se rozhodla, že si tu medailu vezmem sama. Za zásluhy. A bylo to také spontánné rozhodnutí. Otvorila jsem vitrínu, keď sa šla Klára pozrieť, kto zostal v knižnici. No. Proč jste mi tu medaili potom nevrátila? Proč jste ji tady schovávala? Ale vidíte, já jsem chcela, lenže knižnica byla od stredy zavretá. Chcela jsem ju vsunúť do schránky, ale nevošla se mi tam. Aha, tak to jste byla vy dneska ráno. A vy jste to vyšetrovali, jako keby šlo o 5-násobnú vraždu. A pritom sa o tú medailu 30 rokov nikto nezaujímal. Tak som si myslela, že ak by aj náhodou niekomu chýbala, tak tam dajú inú. Veď ich majú plný sejf. Bola som presvedčená, že o tých medailách vie každý priemerne sčítaný protejovák. Ale zrejme dnes sa informácie šíria úplne inak. Výborne. Až se příště něco ztratí, půjdu rovnou sem. Já se omlouvám. Opravdu. O existenci těch medailí jsem vůbec netušil. Vycházel jsem jen z informací od kurátora. A to je kdo? No. Jeden takový mladý. Aha. Tak mu povedzte, nech se mi ozve. Odporučí mu nějaké knižky. Najprv nech si něco prečítá a potom nech robí výstavu. No víte, já jsem se s ním domluvil, že tu výstavu chystat nebude. Rád bych na to oslovil někoho jiného. To je rozumné. Vlastně, rád bych na to oslovil vás. Ale veď já už v Protějově nebývám. Ako sami vidíte, jsem už stará, roztržitá ženská. Možno by som zase něco vyviedla. Určitě si na to najdete někoho lepšího. To je velká škoda, ale jestli jste rozhodnutá... Som. Tak jestli se neurazíte, věnoval bych vám jménem města Protějov tuto pamětní medaili. Za vaše věrné služby. Děkuji. To je od vás velmi milé, pan starosta. Není zač. Domluvili jsme se s paní Kunešovou, že budeme dělat ty čtenářské kroužky spolu. Ať je to dynamičtější. Co, Tomáši? Nechcete se přidat? Tak to děkuju, ale já bych si to neužil. Pořád bych jenom čekal, až to tam zase někdo vybírí. Babi, řekni ještě jednou, jak se spotkala poprvé s Tomášem. No co by, Tomáš prostě šel, pak mě uviděl a zamrznul. Jak jako zamrznul? No, vůbec se nehýbal, jenom koulel očima a dělal, že je neviditelný. No jo, tvrdý policejní výcvik. V tom případě si tímhle s tím policejním výcvikem musel projít už někde v dětství, protože tohleto zmrznutí si používal vždycky, když jsem potřebovala s něčím pomoct. Je, to je skvělé, to budu dělat taky. No to ať ti ani nenapadne. Takže vy dvě se vidíte po jak dlouhé době? To bude asi tak nějakých... Dost dávno, no. No, naposledy jsme se viděli při takové... Při takové události. Ano, to je ono, přesně. Události. No, tak hlavně, že už jsme se všichni poznali a já vás teď nemusím sledovat po celém Protějově jako podezřelou osobu. To víte, přede mnou nic neskryjete. Tomáš Topinka každé tajemství brilantně odhalí.